Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Tak opět krásný večer, vážení posluchači, diváci, já vás opět vítám. Dnes je 13.8.19.04 a máme tu další pořad s Miroslavem Zelenkou v seriálu Vše jinak zřejmě i budoucnost. Dnes staré, dobré, originální téma od Míry Zelenky, které se jmenuje Přísedlikologie. Ano, jestli jsem to řekl správně, přísedlíkologie. Přísedlík, ne, tam je dlouhý i, přísedlíkologie. Ano, takže přísedlíkologie, to je takový docela jazykolam. No, dobře. Takže, Míro, dnešní pořad, si říkal, bude především hodně, je tu novinek, nebo respektive perliček, jak říkáš ty. Ano, o tom se budeme hodně bavit. No a pak přijdou jisté korekce nebo jisté dodatky toho tématu přisedlíků, jestli jsem tomu správně rozuměl, co jsi říkal. A to by nám mělo vystačit na celý pořad. Samozřejmě vy se ptejte, telefon jistě znáte. Pokud ne, najdete ho na našich stránkách www.svobodny-vysílac.cz. Tam to všechno je, e-mail i Skype, je tam vše, kam můžete během pořadu volat a případně se Míry Zelenky ptát na věci, které vás zajímají. No, Míro, a já bych včas... jenom ještě pozdravil, ano. Dobrý večer. A ježíš, já jsem tě ještě nechal pozdravit. No tak dobrý. Už se stalo. Já jsem jenom chtěl říct, že ono je to dlouhý téma, těch perliček je hodně, takže určitě to dneska nedojedu a skončí to určitě až příště, takže klidně můžou se ptát a volat hned, že jo, protože... Jinak jsem chtěl říct těm perličkám, že oni jsou na to jako někdy různé názory. Jeden člověk mi napsal, abych neotravoval s perličkama, že ho to nezajímá, ale když se tak s lidma bavím, tak většinou je vítaj, ve velké většině, jo, takže... Ano. Takže ano. Jsem se rozhodl, že nebo víceméně na přání opravdu velké většiny lidí, takže v nich budu pokračovat. Ano, a ono dneska, ono to nejsou jenom perličky, ono ne každý je v důchodu a má třeba tolik času, teda v uvozovkách, ale jako pro projíždět ty stránky a ono to jsou kolikrát jako velice zajímavé informace, jo. Perlička je to někdy, ale někdy jsou to opravdu zajímavé informace, ke kterým se lidé normálně běžně v mainstreamu samozřejmě nedostanou. Že? Ano, to je naprostá pravda. No, je fakt, že lidi opravdu reagují všelijak. Prostě zvykejte si, že ne vždy ty vaše názory, ty vaše přáníčka, doví co všechno, musí zrovna každý z nás, jako buď já, nebo Míra Zelenka, nebo dokoliv jiný z hostů, nějak vyplnit, nebo to prostě to může být jinak, zvykejte si na to, stát se to může, buďte tolerantní a uvidíte, že nakonec zjistíte, že i to vaše přáníčko se tam objeví v tom všem konceptu. Takže dobrý, můžeš, Míro, pokračuj. Mm-hmm. Tak já teda začnu těmi perličkami. Mm-hmm. Tak, aktuální titulek, skupinové znásilnění 18-leté dívky na Malorce. 4 němečtí turisté zatčeni, to je titulek. Hned v titulku se komunikuje, že násilníci byli Němci, ale v celém článku se nedozvíte jejich jména. Znějí Serhat Azad Jakub Baran. Mhm. Ale mluví se o nich jako o Němcích. Že? Jasně. Jinak teďko bylo na včerejší den byla teda ta bouřka. Mm-hmm. Já nevím, kdo, protože ono to teda bylo v noci, já myslím kolem 1, to přecházelo přes ty střední Čechy.
Já pamatuju si hodně, taky si nemusím mluvit všechno, ale já jsem snad ještě nezažil takovou bouřku, kdy bylo naprosto souvislé řmění. Tam nebyly pauzy vůbec mezi blesky, jo, mezi řměním. To jsem si nevšiml. Nějak... No já právě jo, protože... Ale taky jsem se potom dočet, metrologové oznámili, že bylo kolem 15 tisíc blesků. Mm-hmm. Jenom nad Českou republikou, ano? No. No, ono to nešlo přes celou Českou republiku, že jo? On to šlo takhle jako spíš přes Čechy, než přes Moravu, tenhle ta konkrétní, teda ta bouřka. Ale bylo to opravdu velice zajímavé, protože to bylo souvislé řmění, jo? To šel jeden hroma blesk za druhým. Mm-hmm. Ale zase na druhou stranu, já si myslím, že bouřky do značné míry to čistí tu krajinu, jo? Jako to, protože tam je nahromaděná ta energie a že ta bouřka, ta elektřina, ta bouřková, že prostě to vyčistí. Takže myslím si, že to je pozitivní. Mm-hmm. Já zase můžu říci, že tady v Plzni to byla první bouřka, kterou jsem letos vůbec zaregistroval. No, nebylo jich moc, ano, no, je to pravda. No. Je to zajímavý, opravdu. A ta zase nedala se mi tak silná, no, ale možná se mi chtělo hodně spát. Jsem byl unavený po cestě z Moravy, jsme přijeli večer, tak potom to následovalo, tak bohužel. Ne, já jsem přímo vstál a díval jsem se z okna a poslouchal a pozoroval to. Ano. Takže to bylo opravdu zajímavý. Když už jsme u toho, Míro, jestli můžu, teďko jsem tam šoupnul, aha, ty to nevidíš, pečka, já tě tam takhle pustím obrázek. Mi tady poslal posluchač, teď nevím, odkud z Trenčína, nebo z Trnavy, nebo odkud, tak jsem si v sobotu večer vzpomenul na Míru Zelenku. Taký šátor, tomu říkají burka vetrisko, sakra, burka vetrisko, šátor. Došel od Trnavy. Myslím, že byla 2 dny předtím meditace na přivolání dešťa. Ve čtvrtek anebo pátek. Ve čtvrtek byla. Ano, posílám i radarový snímek, jako to vyzeralo, vypadalo, ale přežili jsme. No, tak vypadalo to tam opravdu celá. To červený, ne, tak hodně červený, to je hustý. Bylo slušný, ale pravda je, že tady už to fakt bylo zapotřebí teď. Ano. To už bylo to... My jsme tady kousek od pramene Šembery a tam nic neteče. Tam tekly 2 prameny. Se ještě pamatuju, jak si tam vnouček hrál, že to ani nedokážel jako přeskočit. Teď tam není nic. Jo, teďko 2 dny pršelo, jsem tam byl s pejskem a nic. Prostě suchý. Ano, ano. Je to fakt, tady já nevím, jak u vás nebo jinde, ale tady včera pršelo skoro celý den, takže tady... No tady bylo... taky, ale přesto, že tady byl slejvák z neděle na pondělí, ano, bouřka pořádná, pak celý den pršelo, tak stejně tam prostě ten přítok Šembery, teda ten pramen, že tady pramení pod náma kousek, tak nic moc, jo, skoro sucho. Šembera. A to je nějaký... To je řeka. Šembera, jo, to je tak opravdu se nazývá. Ano, no snad. To je nějaká místní tam, jo, od vás, jo? No, teče to do Labe. Aha. Odtaď to jde přes Český Brod a pak to jde někudy do Labe. Vůbec neznám. No, no jo, tak to jsou menší říčky. Jo, já už vím vlastně, když jsme tam jednou jeli, tak Šembera, ano, už si vzpomínám, z Českého Brodu tam k vám, ano, tak se tam okolo toho jede, že jo, okolo té říčky, nebo různě se přejíždí. Ano, taky jsem se divil tomu názvu, no tak už jsem si vzpomněl. Výborně. Jo. Tak jo, tak, povídej dál. Takže budu pokračovat. Odborní na etiketu a bývalý mluvčí prezidenta Václava Havla Ladislav Špaček podpořil neziskovou organizaci Člověk v tísni. Podle jeho slov žijeme v bohaté zemi, kdy máme prakticky všechno, co nám život, osud a dějiny mohly dopřát. Ale já se obávám, že jenom některým, ale ta poznámka jen tak mimo. K tradici euroatlantského nebo křesťanské civilizace patří solidarita, pomoc blížním svému. Od jak živa si lidé museli pomáhat. Ti silnější chránili ty slabší, ti šikovnější pomáhali těm méně šikovným, no a ti bohatší pomáhali těm chudším. Já nevím, kde se tohle v té historii dozvěděl teda, no. Ale to nevadí, ale podstatný je, pokračujme v této tradici. Vyzval Špaček a ukázal,
že sám podpořil stavbu školy na druhém konci světa 3 000 korun. No, vidě. Hey, to wow. Se ukázal. To je vranec. To, a ještě to poslal člověku v tísni. Jo, tak to je ono, ano, přesně. To jsou ti praví člověk v plísni. Prosím. Tak potom Michal Truban, což je zase člověk, který je šéfem nějaký tý nový slovenský strany, která se zakládá, aspoň doufám, to nepletu, tak prohlásil. Dělníci to je zcela speciální sekta lidí. Jakože já je mám strašně rád, protože když se dohodneme, že jdou k tobě něco dělat o 8, tak přijdou o 11 a dívá se na tebe, že co, kde jsi. Následně uvedl příklad. Jako s těmi dělníky. Pověříš ho dělat kachličky a on tě ojebe. První věc, kde tě vidí, jo, že 3 si vezme s sebou. Demokracie na píču. Já politiku nesnáším a považuji jednu z nejhorších věcí, jaká chodí po této planetě. Hlavní problém je, že volit mohou všichni, řekl Truban. Teď mě by zajímalo, tyhle ty lidi, to jsou takové prohlášení. Co by tenhle politik dělal, kdyby tady ty dělníci a zemědělci nebyli? Jak může být někdo tak hloupej? Samozřejmě platí princip polarity, že jsou dobrý a špatný dělníci a líní a pracovitý, ale prostě šoupnout celou vrstvu jednu nebo společnosti, jako šoupnout, že jsou to ty šmejdi, a to jsou ještě ty šmejdi, který vytvářejí ty hodnoty. Jo. A hlavní problém je, že volit mohou všichni. A nejenom ty, co by volili jeho. Ano, přesně. A nebo koho by volil on, koho by tam chtěl. To je jako neskutečný. Tak kdo to je jako Michal Truban? Je slovenský politik, podnikatel, spisovatel, bývalý spojmatel webhostingové společnosti WebSupport. No, tak vydá. Zakladatel věcerých startupov, spoluzakladatel Sdružení Slovensko Digital a předseda politického hnutí Progresivní Slovensko. A tak šéf toho Progresivního Slovenska. Ano, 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 teď to tady čtu na Wikipedii. No, takovej, no, uvidíme. Dobrý. Členství v mimovládních organizacích, ano. Slovensko Digital, Transparency International, Slovenská aliance pro inovaci a ekonomiku. No, vida. Takže povídej dál. Já myslím, že jasný. Fotku tam máte jeho, takže to je ono. Chemik Jan Stork dokázal izolovat z technického konopí netoxickou látku kanabidiol. Pomiňme to, že prostě netoxickou látku, míněj teda neúčinnou z pohledu nějakých jako omamných účinků asi. Tendy podle něj pomohl i českým pacientům, využívat se ale zatím nesmí. O tom, že neomamné složky konopí jsou bezpečné a netoxické, se ví tisíce let. V Evropské unii ale vítězí v této oblasti neodbornost, ignorování vědeckých faktů a výsledků, řekl právu chemik Jan Stork. Jehož týmu se jako prvnímu podařilo izolovat z technického konopí kanabidiol. Ten by podle něj pomohl i českým pacientům, využívat se ale zatím nesmí. Neskutečný proč? Jo. Když tam prostě není nic, v technickém konopí není nic a oni ještě z toho jako extrahují pouze ten kanabidiol. A stejně se to nesmí použít. No tak mě to jasný proč, jo, farmaceutické koncerny, no to je úplně jasný. Ale... A mně se líbí, jak říká, že v EU vítězí v této oblasti neodbornost a ignorování vědeckých faktů a výsledků. To není pravda. No to vím, to já říkám pořád. Ne, to je stále znova opakuju, když lidi říkají, že ty nahoře jsou hloupí, no, že to dělají špatně, ne, že tomu nerozumí. Naopak. Ano, akorát, že jsou uplacení, že? Uplacení, podplacení. No tak ty úplně na té špičce, ne? Ale ty rozhodně hloupí teda nejsou. No. Nejsou hloupí, nicméně jsou uplacení, no. A nakonec se to jeví, jako že jsou hloupí, že? No tak. Dobře. Pro nás, do toho nevíme, nebo pro ti, který to neví. Americký ekonom v článku, který byl uveřejněn v časopise PLOS ONE,
napsal, že lidé žijící v blízkosti podniků rychlého občerstvení nebo projíždějící kolem nich po cestě domů mají znatelně vyšší index tělesné hmotnosti než průměrní obyvatele města, jejich města. No. Takže záleží, jak daleko seš od nějakého fast foodu a podle toho seš tlustej. To je zajímavý. Tam to asi má ukazovat na to, že jakou moc má ta reklama a jak lidi, kteří tam neustále jezdí okolo toho, jak jí podléhají. Hmm. O tom to asi má svědčit. No. No. Takže tak. Asi tak. No. Rozhovor pana Mádla pro iDnes. Pan Mádl říká, jako se vyjadřuje k demonstracím a píše, tahle situace nemůže vydržet. Nové generace si všechno vezmou zpět. Tam je, bylo to, myslím, na parlamentních listech, je, teď mi vypadlo jméno toho Petra. Žantovský? Žantovský, ono, ten to citoval. Jako. Koho herec považuje za nové generace, ale co by si ty příslušníci a proč něco měli vzít zpět? Co si ta generace vezme všechno? Nové generace si všechno vezmou zpět. Oni prostě prohlásí něco a já nevím, co si co, vezmou. Co tyto zpět. Generace mladí vytvořili, že? Po té ale to není podstatný, ale co si vezmou všechno zpět? No to od co? Koho? Jo. No. Přesně, co vytvořili, to by si mohli vzít zpět, ne? Tak, ale jenom, že oni nic nevytvořili, ale si můžou zpět vzít ty banky, které jim nepatří. Ať si vezmou, to by bylo úplně nejlepší. Ať si vezmou ty banky a otáhnou s nima kam chtí a bude pokoj. No, takže tady ne, nic nevytvořili. Prostě to vidět, jak nemyslejí ty lidi, ano. Jak plácají úplný blbosti. No, to je jedno. Ano. Satanisté, let, no. Další satanisté podpořili LGBT komunitu. Ano. Nic jako tradiční rodina neexistuje, hlásali náměstí. Ano. Transparent v duhových barvách na Palecko náměstí hlásá, že satanová komunita podporuje LGBT. Pochod za práva sexuálních menšin Prague Pride získal těsně před svým začátkem nečekaného spojence. Podporu mu svou akcí vyjádřila česká satanová komunita, která hlásá po vzoru liberalismu rovnost pro všechny. Tak, potom ještě teda z Prague Pride, tam zase ty protestující proti tomu, tak tam byl zajímavý transparent nějakého pravděpodobně nábožensky orientovaného, nevím si katolíka, ale transparent, bojte se Boha a vzdejte mu čest. A teď bylo varování všem, ale to je kouzelný, komu všechny varujou, jo. Lhářům, zlodějům, opelcům, smilníkům, cizoložníkům, vrahům, sportovním fanatikům, pokrytcům, závisícům, modlařům, homosexuálům, pedofilům, huličům trávy, katolíkům, jogínům, mormonům, ateistům, jehovistům, potratářům, masturbantům, feministkám, ezoterikům, krišnovcům, narkomanům, zbabělcům, advestitům, všech gurům, čarodějům, satanistům, PC maniakům, muslimům. Boží soudce blíží. Mě by zajímalo, kdo zbyl teda. Tam měl takový transparent, tam byl. Ale jak, mně se líbí, jak zahrnuje, já nevím, zbabělce a ezoteriky, jako do feministky. Podle srovnání o udržování legálních a nelegálních zbraní z roku 2017 vychází, že Česká republika má 13 střelných zbraní na 100 obyvatel. Mm-hmm. Je to nadprůměr. A zase ale na druhou stranu máme podprůměr na počet vražd na 1000 obyvatel. Žádná celá 0,7 na 100 000 obyvatel. Ale teda jako Česká republika, i když je to nadprůměr, jak jsme saláti, protože 13 celních zbraní na 100 obyvatel, to vychází tak na 1,3 milionů, že jo? Mm-hmm. A v Americe na 300 milionů obyvatel je 385 milionů střelných zbraní, jo? Samozřejmě není počítaná armáda, že jo? Mm-hmm. Pak tadyhle na téma
půjčovatelů peněz a exekutorů. Nějaká advokátka zastupuje například klientku, která žádala 44 tisíc s úrokem 97%. To jí bylo ale odmítnuto, ale úvěr na 5 tisíc korun s úroky 550%. Ne, ale ono to vypadá k smíchu, ale jak je možný, že toto není trestným činem, že to někdo nestíhá? No. To je prostě 550%. To je neskutečný. Jo. Pětkrát tolik. To přece by měl být trestný čin. No jo, no. Jak no. Vidíš, ne. No, ale to, přitom samozřejmě tohle, jak oni říkají, dostíhat, nebo by bylo jednoduchý, protože to jsou všude reklamy, tak tam přijdu jako falešnej ten, uzavřu s nima smlouvy a už mu dám želízka, protože tohle je prostě neskutečný. Přece kapři si sami rybník nevypustí, teď jsou to ti, kteří je sponzorují. Tak myslím. Jako, co je na tom, co je na tom nepochopitelný. No tak, co je na tom nepochopitelný, že? No, tak já teďko přijdu, to je docela zajímavý, to je s tím Epsteinem, pokud lidé nevědí, tak byl zatčen Epstein, to znamená ten, co pro vás dělal ten Lolita Express. What's up everybody, I just wanted to do a little quick video about the Epstein. Pustil video, on mi to skočil zvuk. Kde teda se jednalo i o pedofilii. Ale on teďko teda údajně spáchal sebevraždu, že roztrhal ručník. Co udělal? Údajně roztrhal ručník, na kterém se oběsil. Nějaký člověk, který tam v té věznici byl, tak prohlásil, že to je absolutně nemožný, protože tam ty stropy jsou vysoko a kromě toho není na co to zavěsit. Jo. Mm-hmm. A říkal, že ty povlaky, že to jsou papírový, takže prostě ani to z toho nejde. No. Ale tam je právě zajímavé to, co je možné pozorovat na těch obrázcích, že ten člověk, který teda tu mrtvolu, co teďko mají, že prostě evidentně není totožný s tím Epsteinem. A je to podle toho ladí, ucha. Podle ocha a podle nosu je evidentní, že prostě to nemůže být on, i když je mu hodně podobný. Jo. Na Aeronetu je uveřejněno, že ta osoba ležící na vozíku na fotografii Mary z nemocnice v New Yorku je americký šéf kuchař a postava z kuchařských reality show Anthony Bourdain, který ovšem zemřel už v loni 8. června 2018 ve Francii a shodou okolností příčinou smrti byla rovněž prý sebevražda. Aha. A údajně celou dobu ho měli v mrazáku, což se dá poznat i podle toho, že prostě jsou tam ty omrzliny na té tváři. Jo. Tady se musí evidentně pozastavit nad tím, jak to mají už dopředu všechno ošefované. Ošefované a připravené. Pokud to tak je a vypadá to, že ano, tak opravdu, jak to dokáží všechno plánovat dopředu, a to je teda... To si teda zaslouží úctu, že? Takovou tu. Slovo úcta bych nepoužil. Ale jsou dobrý svým způsobem. Možná obdiv, ale úctu. Obdiv, tak ne. Pardon, úctu ne. Ano, obdiv, ano. To je samozřejmě v tom negativním slova smyslu. Tak prosím. No, ale na tom je zajímavý, že ještě předtím, hned jak jsem viděl tu, to je taky na AC24, že to je ten člověk vyměněný, tak jsem říkal, ten Epstein, ať byl jakýkoliv, tak naprosto evidentně to nebyl hlupák, že jo. Mm-hmm. A že tyto lidi mají ty kompromitující materiály na několika místech, aby se mu, kdyby se mu něco hrozilo, aby ho prostě nemohli odstranit. Takže bylo logický, že ho prostě musí nějakým způsobem z té vazby dostat. Mm-hmm. Takže se to dalo skutečně očekávat. Mm-hmm. No, tady to na tom videu to vidíte, kdo se díváte na televizi, jak skutečně ten, to ucho, že vypadá skutečně jinak, ty rysy toho ucha. Dobře. Uvidíme, co s tím udělá mainstream. Tak prostě ne. Vyhne.
Ty to víš dobře, pokud jim to nesedí, no. tak se o tom ani nezmíní, to je přece jejich taktika, že? Jestli budou stále napadat Aeronet za konspirační nesmyslné teorie, když podle tohle je prostě evidentní důkaz, s tím se těžko něco dá dělat. Na Aeronetu a též u nás na Svobodném vysílači, že jo, pan VK to tam říkal, toto už před 14 dnama, nebo už možná ještě díl, že jo, ty to všichni ví, kdo to poslouchají, že toto se patrně stane. Samozřejmě se to stalo, ale na mainstreamu neustále žvaní o tom, jak konspirace konspiruje, samozřejmě. No. Tak co si budeme povídat, že? Tak toto je třeba, toho je třeba si všímat, porovnávat, co se řeklo, co se stane a podle toho říkat, kde jsou ty žvanilové a kde jsou ty konspirátoři a lháři. Jo, podle toho. Takže tady to je úplně jasné. A to není poprvé, co se toto už takto stalo. Ne, to rozhodně ne. Tak. A naposled. Ani naposled. Ano. Tak potom jsem chtěl upozornit na opravdu zajímavý článek. Je to na www.badatel.net a ten článek je Nicí mozok a spůstě Alzheimera, no lékaři na něm tvrdohlavo nastoja. Je to velice zajímavý článek o cholesterolu a jeho funkci a jak mluví se v něm, že ten cholesterol vůbec není špatná věc a naopak, že nedostatek cholesterolu, že spouští Alzheimera. To znamená, že všechny ty léky na snižování toho cholesterolu naopak přivodí toho Alzheimera, protože ten cholesterol ten mozek vyživuje. Mm-hmm. A tam jsou věci, které jsem prostě vůbec netušil, že jo, jak oni tvrdí, máte špatný LLD cholesterol a máte málo toho dobrýho HDL, nebo jak se to tam píše, toho cholesterolu, ale přitom to není vůbec cholesterol, tyhle ty označení. To je obal a nositel toho cholesterolu. Jo. Takže doporučuji si tenhle článek přečíst a trochu si z toho něco zapamatovat. A až přijdete k lékaři a on vám změří cholesterol a bude vám psát prášky, tak mu řekne, pane doktore, víte vůbec, co to je to HDL u toho? Protože oni tedy, to je ten špatný HDL cholesterol. Ale to není, tam píšou, že to je prostě nějaký obal, nosič toho cholesterolu, který ho nosí do toho mozku. Že? Takže to prostě všechno je jinak. Ničí mozok a spuští Alzheimera. No lékaři na něm tvrdohlavo nástoja. To znamená trvají, nebo co? Jo, protože nástoja to neznám, to slovo. Dobře, hele Míro, máme tu telefon, já ho asi vezmu, jo, ne? Protože to volá, myslím, Čestmír. Tak Čestmíre, prosím, povídej. No já bych zase řekl, protože to mám potvrzený i od toho svýho doktora a ten, co je, já nevím, jo, že vlastně zase prášky na tlak ti vytvoří cukrovku. No, takže to je všechno v jednom, jo. A plus ten fluor a další věci. Jo, tak je poslouchám dál, jo. Jenom jsem to taky chtěl doplnit. Ahoj, ahoj. Ahoj. No tak všechny ty statiny o tom článku taky je o těch statinech, že jo, co se dávají po těch infarktech. A, no prostě ty léky. Tak a máme to další, jestli můžu to vzít, Míro, další. Vezmu tady hezky. Myslím, že volá Jožo. Ješko, krkej. Ahoj. Stavínku, počkej, vykopnu. Vykopnu. Vykopni a povídej, prosím. A pokud možno, ale trošičku rychleji. Míro, moc času nemáme, co? Tak, krátko se velice rychle. Mirek dal perličky. Ano. A já mám perličku z tohto víkendu. Náš přítel z té naše komunity mal nějaký drobný problém, který se musel řešit na chirurgii Mladé Boleslavy. Byl tam pracovně. A šli jsme za ním se Štefanem akoby na návštěvu, samozřejmě nějakou hygienu a podobné věci, jako pacient v nemocnici, samozřejmě potřeboval nějaké věci navíc, tak jsme šli za ním. Do toho mi zavolal můj bývalý zaměstnavatel, můj přítel a dobrý kamarád, kde jsme byli na tom setkání na té Jižní Moravě a volá mi, prosím tě, Pepo, musíš jít do Prahy a musíš chytat kozy. To musíš? Takže chytat kozy. Tak, jak ma slyšíš. Chytať kozy. To je pěkný. Chytať kozy v Praze. Samozřejmě jako chlapovi šli ti dlaně dopředu. Pač,
budeme ladit Slobodnú Evropu na tých stereo. No a to je, aby ste pochopili, ja dávam to dobrú posluchačům a pro lepší náladu. Jednoducho je nejaký program na nejaké ekologické vypásanie pozemku kolem Prahy, kolem Vltavy, pod Ruzinským letištěm. A jsou tam akože asi 20 kusů ovec a nějakých 10 kusů kozy, aby vypásali ty keře a co si kam si. Ale ten prvý reflex, choj do Prahy chytať kozy. Aha. Jasne. Rozumíš tá věta? Pak teda bylo takové jako horší spojení, tak jo, a my jsme nedělu večer v 7 večer naháďali jsme 8 kůzlat, nebo kozí, nebo tak kozlat asi rok starých, a 19 ovec sme naháňali pod Ruzinským letištěm, kde vypásajú ako tam tie biokoridory. Mm-hmm. Tak to bolo také ako spestření nádherné. My sme tam síce boli akoby z iného dôvodu a ja neviem, zajíška 40 km, ale tá vieta nádherná, ako Mirek dneska dáva perličky, tak si predstav, že niekto ti zavolá, bieš do Prahy chytať kozy. Aha, a oni to Pražáci neumí? Ne, to je jako ohradník, rozumíš, a ty Pražáci jako chodí o tom víkendu s týma pejskama, rozumíš, vlčák, československý vlčák ucítil nějaký divokou zvěř, rozumíš, ten to zúral švungem, takže tam narušil ty ohradníky, ale spíš tam jde o tu větu. Jasně, už já rozumím, dobře. Stalo, ale rozumíš, někdo ti nedělu, já nevím, v jednu odpoledne zavolá, ty nemáš čas jít chytať do Prahy kozy? Mhm. Jaká bude tvoje reakce, rozumíš? Jasně. Dobře, Jožko. To jsem chtěl dát k dobrému, že Mirek, která dává tam ty špeky s tým Epsteinem a podobnýma srandama, ale že ten život dokáže připravit takové situace, že jsou úplně jiné. A v tomto Mirka si vážím a s tím, že ten život dokáže připravit situace opravdu obzvláštní, krásné a nádherné. A ještě prosím, kým se nadrátě, aby se nezdržoval vysílání Mirkovo, Soni, myslím, ti už oznámila, že teda prípadné setkání na té Jižní Moravě sa presúva nejak kolem 15. září. Dáme všechno na vědomosť, včas dáme vědět, lebo teraz... To je úplně špatně všechno. No dobře, tak jo. No, ale víš, oni posluchači některý sa hlásí k tomuto vědomí, samozřejmě tím, že já odjíždím do zahraničí mimo Evropskou unii. Dobře, Jožko, prosím tě, to sem nepatří, to necháme na čtvrtek na interakci, ano? Interakci v akci, dobrý výsledek, děkuji, ale jenom šlo o to, keď Mirek hovorí perličky, tak si představte, že vám někdo zavolá a řekne vám tuto větu. Jasně, chápu. Dobrý. Děkuji, příjemný večer. Ahoj, mysle hezky, ahoj. Tak já se ještě vrátím trochu k tomu zdravotnictví, jo? Mhm. Tam, že tam je opravdu jako zajímavý, ale mluvil jsem teď s přítelkyní, která žije v Dánsku, abychom si nedělali žádné zvláštní iluze o tom, jak vypadá dánské zdravotnictví. Tak já se vůbec nedivím, samozřejmě, že my jsme tady měli zdaleka možná nejlepší, akorát hold, že jsme neměli tak dobré přístroje, ale co se týče zdravotnictví, jsme tu asi měli mnohem lepší, ano. Ne, jak říkala, že jí třeba pětkrát za sebou poslali na rentgen. Jo? No, nevěděli, co s tím, tak furt poslali na rentgen. Jo? To... No, jasně, no, to jsou, no to, no nic. No. Tak. Tohle je perlička, perličkovitá. 33-letý norský politolog Angels, jenom co čte, norsky neumím, z univerzity v Oslu v roce 2013, který byl pokládán za špičkového odborníka na specializaci zvanou územní správa. Ve své doktorské disertaci přišel s tímto vědeckým, politologie prý věda, poznatkem. Uprchlíci by měli právo založit si vlastní stát na svrchovaném norském území, protože narodit se Norem je jako 10x vyhrá v loterii. Šťastná náhoda, jakože se někdo narodí Norem, by neměla být odměňována a lidé by měli být klasifikováni podle činu a ne genu. Všichni lidé bez rozdílu místa narození nebo původu by ideálně měli mít stejnou příležitost vytvářet pro sebe dobré a smysluplné životy. Pokud pro to území neexistuje žádný platný morální argument, pak Norové nemají právo rozhodovat, kdo se k ním nastěhuje.
Uzavřít hranice uprchlíkům by byla morálně nepřípustná obrana naší šťastné náhody. Jejich základní lidské právo převažuje nad naším právem žít tak, jak žijeme. Neuvěřitelné. Údajně nějaký světoznámý dramatik a spisovat. No, nevím, no. Ne, to, to vědem, kam ten svět opravdu spěje, tak víš, jaký máš neuvěřitelný štěstí, že jsi se narodil jako Čech a že tudíž seš povinen umožnit to štěstí dopřát i jiným lidem, co se narodili v Africe. Vidíš to, kdyby těto lidé nebo lidé, kteří se takhle zabývají tímto, trochu znali nebo něco chápali z těch inkarnací, tak už by možná takovouhle pitomost možná neřekli, že? To je pravda. Tak. A zase si myslím, že samozřejmě jako každý se narodí, jak si zaslouží. Že? Přesně tak. A jak chce vlastně, že jo, svým způsobem. Ano, ano, on si to sám zvolí. Takže a zase vidíš ten deficit v tomto deficit poznání, jak dokáže vytvářet takovéto neštěstí. To je úplně krásně vidět tady na tom příkladu. Potom odkazuji na článek v Energie života, což je web teda. Sovi žijí nezdravě, umírají dříve než skřivani. Podle nové studie publikované australskými vědci stačí takzvané nočním sovám pouhé 3 týdny k tomu, aby se převrátili svůj cirkadiální rytmus a stali se z nich ranní ptáčeta. Změna spánkových návyků navíc lidem podle všeho prospěje a pozitivně ovlivní jejich duševní pohodu. Já k tomu jenom říkám, já jako co by studák jsem byl taky spíš teda, že jsem chodil později spát a později jsem vstával, což z čehož mě vylečil pracovní proces, protože jsem chodil na 7 do práce. Ale chtěl jenom k tomu říct, že z pohledu takových přírodních biorytmů mi připadá nesmyslné, když je tma být zhůru a když je světlo spát. Jo. Protože to nemá logiku svým způsobem. Tak já to mám taky převrácený v tu chvilku. Ale máš tady 3 týdny. Za 3 týdny to zvládneš a bude z tebe raní ptáče a díl se dožiješ. Tak to nevím teda. Přečti si ten článek. Ano, už na něj koukám tady, ale moc tomu nevěřím, protože na celý život takto. Já jsem nikdy nebyl schopný stávat brzy ráno. Nikdy. Jo? A to mi trvalo léta, kdy jsem musel stávat, já nevím, 4:45 do práce. Léta, roky. Ne, nikdy jsem si nezvykl. Nikdy. Takže ani 3 týdny, ani 3 roky, ani pomalu 30 let mi to, to nezměnil. Takže... Ne, tak já jsem taky jako měl tu tendenci spíš chodit později spát a tak, ale pravda je, že jako bejt vzhůru, já nevím, do 12, do 1 a pak spát do 9, prostě proč tady bejt ve tmě, protože samozřejmě to světlo ovlivňuje tu lidskou energetiku, vytvářejí se určité látky při denním světle a při spánek má být naopak ve tmě. Jinak na to apeluju, kdo má děti a kteří chtějí světlo, pozor na to. Modré světlo je podle toho článku jako přímo škodlivé pro toho člověka a pro to dítě. Že jo? Ale je ten trend jako u těch dětí, já pozoruju, to prostě ty děti jsou běžně zvyklí chodit spát v 9, v 10. Já se pamatuju jako býtě v 8 v pelechu, že jo? No, tak to jsem musel větší, taky. To jsem musel taky. 7 po večerníčku, možná do svých 12, 13 let, možná, že ještě díl, jsem musel. Přesto mi to nenaučilo být jaksi tím skřivánkem. Takže nevím, jak to může. Já se pamatuju, jak jsem si čet s baterkou pod peřinou, aby to rodiče neviděli. Ano, přesně tak, no. Je to tak. Tak, poslední věc, co tu mám. Zdroj rádiové záření Sagittarius, který se nachází ve středu galaxie a je černou dírou, zvýšil svůj jas 75krát. To znamená, to je to centrum té naší galaxie. Jo. Jeho aktivita je obvykle slabá s malými výkyvy v zářivém toku. Nejenom o tom, že se mluví často, že...
ten, to centrum té galaxie, že ovlivňuje celou galaxii a že prostě ta energetická vlna, která přichází, jde z centra galaxie. A zajímavý je teda tato informace, že zvýšil svůj jas 75krát, to znamená, musel to být jako masivní výron energie. Mm-hmm. Tak jsem na to chtěl upozornit. Takže asi bychom dali písničku, já bych pak řekl jenom v krátkosti pár organizačních věcí. Mm-hmm. Dobře. Ono toho moc není, protože dětinky už jsou obsazené, tak ten nejbližší, co mám příští týden, tak to už je obsazený. Naopak máme problém tam. To je kde, prosím? V tom slovenském ráji, dědinky. Takže už máme, tam hledáme ještě ubytování, aby se tam ty lidi vešli. Takže je to potěšující, no. Pak je, tak když to můžu říct, že jo, pak je teda sluneční zátoka. Ta je toho 30. 31. a 1. září. Pak je teda ty semináře v Chorvatsku, tam ještě teda ten první termín je docela volný, takže pokud by někdo měl zájem, bylo by to ideální, aby se to tam zaplnilo, aby jsme tam byli sami. A potom vlastně teda mám ještě novou informaci, a to je, že 28. ještě to nemám úplně na stránkách a na Potkali se to zatím ještě úplně není, ale můžu to tady říct, že 28. září v sobotu bude seminář v Praze. Mm-hmm. Protože už hodně dlouho nebyl v Praze seminář a už to dlužím Pražáku. To je který den? Sobota. Sobota. No to je dobře, že to je 28. Protože za týden, po tomto 28. míra, ty to ještě možná také nevíš, jsme naplánovali další setkání Svobodného vysílače. Kdy? 5. října. A kde? Bude to tady u Rokycan. U Plzně. Velmi, velmi pěkný, byli jsme se tam kouknout. Obávám, že v té době budu mít seminář v Olomouci, ale... A sakra. No, uvidíme. 5. října, jo, už se to nechá změnit. Opravdu máš Olomouc, jo? No, ještě myslím si, že to z hlavy nevím, ale ještě bych to mohl zkusit, že tak přesunu na 6. To by bylo úplně perfektní. Já se musím se domluvit, no. Dobře, dobře. Dobře, my už to těžko můžeme změnit, protože ono opravdu to nejde. A kdeže to bude? Volduchy u Rokycan. Je to taková... S Olomouce trochu z ruky. To je trochu z ruky, to je pravda, ano. Nicméně je to tam velmi pěkný, hledali jsme dlouho nějaký pěkný prostředí, opravdu budeš to být i vevnitř, i venku, takže opravdu velmi pěkný, velmi vhodný na setkání. Volduchy, Rokycan, vy, kdož chcete přijet, tak už plánujte 5.10. Svobodný vysílač, opět další setkání. A Míro, ty to zkus tak též, jo? A já už tam někdo tu písničku. To bude pro mě stejně dost náročný. No, uvidíme. Uvidíme. Ne, protože se musím přesunout, jo, do rána do Olomouce. No, uvidíme, jak to dopadne. Jo, jo. Dobrý, zatím dáme písničku teda, ano? Ano. A dám tam zároveň další ten stereogram, tak koukejte, co tam na tom bude, abyste zase mi napsali, co jste vyluštili z toho záznamu, co z toho obrázku. Tak jedem. To, co tě drží nad vodou, jsem já. Ruka, co vytáhne tě z močálu, je má. Skrývá. Ten, kdo mě drží za ruku, jsi ty, jen ty, jen ty. Co vyznává mi lásku, jsou ty, tvé ty, tvé ty. Ten zázrak já vnímám.
prosím, měj mě ráda, i když občas hledíš tě na má záda. Proto prosím, věř mi stále, i když zrovna nemám roli krále. Stínu se smávám s láskou, co v roli hrám. Jak vítr s pískem na poušti si hrej, hrej, hrej. I když tě víra opouští, tak novou zase měj. Já vím, co se stává. Víš, že se může zítra stát, tak ruku svou mi dej. Dnes však se můžem ještě smát, tak se směj, směj, směj. Úsměv ti krásu dává. Proto prosím, pojďme spolu, půjdu s tebou a nahoru i dolů. Neboj se jít stále se mnou, sluným dnem i nocí pevnou. Dála vím, když víš, jak dám, rád si smíš, plný je sám. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype spcs@vysílání. Tak, mnoho z vás ten nápis samozřejmě poznalo, někdo to tady i vtipně napsal, takže asi 4 nebo 5, děkuju za to, co tam bylo, samozřejmě to nemůžu nějak prozradit, co tam bylo, aby i ostatní potom v dalším třeba repríze, nebo jestli to budou pouštět, tak aby taktéž nad tím trošičku přemýšleli. Já si myslím, že to tak těžký nebylo. Takže vám děkuju a jedeme dál. Míro, můžeš pokračovat. Tentokrát už jsi říkal, že bude téma přísedlíkologie. Z té jazyku vám, prosím. Já jsem si vědom toho, že to téma je opakování, ale protože jak k tomuto tématu dostávám takových dotazů neustále a jako lidem je to nejasné, kromě toho, bylo to před 2,5 roku, přibylo mnoho nových posluchačů, tak jsem považoval jako za vhodné to téma zopakovat, protože i mnozí lidé, kteří to slyšeli nebo četli před 2 lety, už tom zase nemají úplně jasno. A já dostávám takových jako dotazů, které prostě vyplývají z neznalosti těch věcí a je to zbytečné. Takže si myslím, že to bude vhodné, když to teda zopakuji, kromě toho, že opakovaní je babička moudrosti. Tak, takže se do toho pustím. Nejsem žádný odborník na všechny formy jemně hmotných parazitů, takže následující text nelze v žádném případě chápat ani jako pokus o vyčerpávající studii, ale spíše jako upozornění na bytosti a jevy, které nám většinou zůstávají ve své podstatě skryty a na které ještě ke všemu většina
a dokonce možná velká většina lidí nevěří a jejich projevy si vysvětluje jinak, po případě si je raději ani neskouší nijak vysvětlit. Mm-hmm. Ono od té doby uteklo hodně vody a vyřizoval jsem teda skutečně velké množství, teď říkám, dělá to 2400 za 2,5 roku, těch žádostí o pomoc a opravdu těch případů, kdy ty lidé jsou postiženi nějakými zdravotními potížemi a ta lékařská věda si neví rady a podle mě nemůže, pokud neopustí to svoje úzké ohraničené území toho materiálna, tak prostě těm lidem v podstatě není pomoci a těch případů, kdy to odvedení toho přisedlíka nebo rozptýlení toho parazita těm lidem opravdu výrazně pomohlo. Neříkám ve všech případech, to ne, ale to prostě tam to jsou takový případy, že jo, zrovna teď jsem zase, jak jsem měl na setkání, tak tam za mnou přišel člověka, teda muž a děkoval mi, že jsem mu zachránil život, jo. Mm-hmm. Protože opustil přisedlý kopilec. On tvrdil, že prostě rozvrácená rodina, děti malí a to. A nebyl schopen prostě nepít. Jo. A rok přes rok už se nedotknul alkoholu. Že? Mm-hmm. A to jsou věci, které prostě ty lékaři nemůžou vyřešit, pokud se nevěnují ještě teda těm věcem, které jsou mimo to jejich materiálno, mimo tu chemii toho těla. Že? Je pravda, že se to pozvolna dostává i mezi teda ty obec lékařskou, že i lidé, kteří mají ten diplom z té školy lékařské fakulty, žádají o pomoc, nebo mě dokonce i někteří doporučují těm lidem, aby se na mě obrátili. Mm-hmm. Je nutné rozlišovat různé druhy a formy parazitů a parazitismu. Přisedlé duše, dále budu jim říkat jako jen přisedlíci, protože mě to líbí více, jsou podmnožinou množiny jemně hmotných parazitů. Vlastně i jemně hmotní parazité jsou podmnožinou množiny parazité, protože tato množina ještě obsahuje podmnožinu parazitů hrubohmotných neboli fyzických parazitů. Kde teda jsou jedna takové věci, jako jsou klíšťata a komáři, ale pak jsou tam i ličtí parazité i z těch vyšších vrstev společnosti. Mm-hmm. I tyto fyzické parazity je možné dělit na další čeledi rody, ale zřejmě nejdůležitější a nejviditelnější je dělení na parazity lidské a parazity ostatní. A ličtí parazité mají rovněž své podskupiny a jejich rozdělování lze činit například podle toho, na kom parazitují nebo jakou formou energie se udržují při svém parazitickém životě. Protože to může být jednak vitální energie, jinak finanční energie a podobně. Protože tak tomu to oboru, jako, jak bych to tak nazval, říkám přísedlíkologie a ne parazitologie, tak se nadále budu věnovat již jen parazitům nehmotným, nebo i přesněji řečeno jemně hmotným a zejména přísedlíkům. Jemně hmotné parazity je možné hrubou formou dělit na parazity, vyskytující se v naší 3D realitě, a na parazity vyskytující se v astrální realitě. Vzhledem k fraktálnímu uspořádání Telverza se dá předpokládat existence parazitů i v realitách jiných, ale o nich nemám dosud v podstatě žádné informace, což nepochybně souvisí i s tím, že obecně je velmi málo informací o těchto takzvaně jiných realitách. Z pohledu existence parazitů i v těchto dalších nám téměř neznámých realitách je zřejmě důležité,
jejich ovlivňování našeho života bude relativně minimální, což však už nemusí být jednoznačné, protože tato hypotéza neovlivňování může být zkreslená naší neschopností ho vnímat. A to je právě to, o čem mluvím, že obecně, že ta akademická obec, ta věda oficiální, protože tu jemně hmotnou realitu neuznává, tak samozřejmě nemůže ani připouštět, že by nás tato jemně hmotná realita mohla ovlivňovat. Ovlivňování naší reality bytostmi z vyšších realit asi nelze zpochybňovat a vnímá ho poměrně dost senzibilních lidí, ale s vysokou pravděpodobností se nejedná o parazitismus. Mm-hmm. Jo, někdo ji říká archanděle, anděle a podobně, na nebevzatí mistři a tak dále a tak dále. Minimálně se dá předpokládat, že vyšší bytosti jsou schopny získávat energii přímo ze zdroje a nepotřebují proto na někom parazitovat. Jen na okraj upozorňuji, že nepochybně existují i symbiotické vztahy, které se z jednostranného úhlu pohledu se mohou jevit jako parazitické, ale nejsou jimi. Takové vztahy známe z živočišné a rostlinné říše a patrně se vyskytují i mezi lidmi, v případě mezi lidmi a nehmotnými bytostmi. Není však výjimkou, že takovéto symbiotické bytosti mohou parazitovat na jiných bytostech. I na takovém drobném příkladě je možno pozorovat, jak je to teoverzum neuvěřitelně rozmanité. Já už jsem tady uváděl ty příklady, kdy ten takzvaný přisedlík byl jako přínosem pro toho nositele. Jo. Ano. Třeba ho dovedl, no, přímo třeba ho přivedl k duchovnu. Jo. Byl to, vím, že tam byl jeden příklad, že to byl nějaký jogín, který aha, toho dotyčného jako přivedl k tomu duchovnu, že jo, jako takovému. A ani neškodil, samozřejmě musí částečně odebírat energii, ale byl přínos, jo, pro toho člověka. Že si třeba takový přisedlík vybere takového to člověka, nebo jak to je, kdo si vybírá koho vlastně? No tak nositelé si přisedlíky moc nevybírají. No, ne vždy to musí být pravda, že oni třeba touží po něm, po tom přisedlíkovi, protože bez něj se cítí sám? No jo, ale to ještě neznamená, že si ho vybírají, že jo. Tak oni vybírají si můžou, nějaký typ asi. Ne, já myslím, že ne, že oni si ho můžou přitáhnout svým nastavením a podobně. Jo. Může to být taky karmická věc, jo, protože oni v minulých životech mohli být ve formě přisedlíků a škodili, tak teď hold si musí vyzkoušet, jaký je to mít přisedlíka. Aha. Takže to jo. Ale říkám, není to tak úplně jednoznačné, že jsou vyloženě škodliví, jo, ty přisedlíci. Je samozřejmě, když bych to řekl, tak jako 85% těch přisedlíků, jako je to jednoznačný, že převažují jako jejich neprospěšnost pro toho nositele. A přibližně 10% je to vyrovnaný, ta přínos a škodlivost, a 5% je to vyloženě přínos. Jo. Mm-hmm. Už jsem tady uváděl ten případ toho, jednou jsem odvedl přisedlíka, toho dotyčnému se po něm stále stýská. Ano, přesně. Takže. Ale říkám, nebo jsou případ přisedlíka, který před tím nositelem ochraňoval tím, že přebíral vládu na těle v určitých okamžicích, tak třeba ochraňoval jeho blízké. Jo. Mm-hmm. Takže tam je potom člověk na rozpací, zda ho odvést nebo ne. Že jo. Protože on vlastně pomáhal těm blízkým toho nositele, který ten nositel třeba, ať už to byl muž nebo žena, nebyli zrovna z těch, jak bych tak řekl, nejmilejších lidí, a
před některým agresivním chováním ten přísedlík se snažil přebírat vládu nad tělem a ochránit ty blízké. Mm-hmm. Takže ne, já to jenom říkám z toho důvodu, že prostě se to nedá jako jednoznačně posuzovat jako škodlivé. Vyloženě vždy v každém případě, že to je prostě, že ten efekt je negativní pro toho člověka. Jo. Mm-hmm. Samozřejmě je spousta, těch je poměrně dost takových těch nešťastných, který prostě neodešli nahoru, tak někde prostě zakotvili, a protože už se neřeší jim dostat nahoru a ani nepřebírají vládu nad tělem a nechtějí škodit, ale vždycky odebírají tu energii. No. Mm-hmm. Pokusím se načrtnout ještě jedno takové dělení nehmotných parazitických bytostí, a to je dělení na bytosti s vlastní svobodnou vůlí, které můžeme zjednodušně označit jako duše, a na bytosti bez vlastní svobodné vůle, které můžeme opět velmi zjednodušně označit jako programy. Tyto bytosti, programy, mohou jednat pouze v souladu s algoritmem programu, i když algoritmus může být i natolik sofistikovaný, že projevy takové kvazibytosti se mohou jevit jako projevy bytosti se svobodnou vůlí. Ale to se děje opravdu jenom v těch případech, kdy už teda tu parazitskou kvazibytost toho parazita stvoří skutečně kvalifikovaný mák, jinak normální člověk ho nevytvoří. Mm-hmm. Já to, i toto opakování slouží k jedné věci, že prostě i lidi, kteří jsou s tím seznámeni, tak mají tendenc zaměňovat některé ty přísedlíky za parazitické kvazibytosti, popřípadě parazitické kvazibytosti, astrální bytosti, a on potom v tom vzniká i pro ty lidi takový určitý zmatek. Tyto programy těch parazitických kvazibytostí, jak jsem to nazval, jsou bytosti uměle stvořené většinou za nějakým cílem. I když není úplnou výjimkou i to, že jsou stvořeni náhodně omylem či pokusy neznalých lidí, kteří tuto tvorbu pojímají jako hru a pak jsou někdy až velmi nemile překvapeni, jak se jim hra podařila. To jsou takový ty různý, jak jsou ten Naomi, teď si nespomenu, jak se jmenuje ta kniha magie, kdy prostě se někdo dočtou a řeknu, jo, to si vyzkoušíme. A pak na ně něco vyleze, zasedne a oni se toho nemůžou zbavit. Že? Je neuvěřitelný, jak si lidi dokážou jak malé děti hrát se sirkama a divit se, že když vnikne oheň, že to pak nejde tak snadno uhasit. Jo. Mm-hmm. Ono je to lákavé, že jo, prostě tak přivoláme si ducha nebo něco takového. Jo. No. Nebo vytvoříme si toho džina, něco takového, a pak se diví, když prostě ten džin vyžaduje energii, vyžaduje po sebe potravu. A oni musí dodávat vlastní energii. No. Já musím na to stále upozorňovat. I chce to velkou opatrnost, nebo jako osobně bych doporučoval tyhle věci vůbec nedělat. Mm-hmm. Tyto lidé si tak mohou způsobit občas až velmi nepříjemné důsledky, kdy taková uměle stvořitá bytost se dožaduje svých práv a zejména práva na život z energie svých tvůrců. Tvorba těchto kvazibytostí s téměř absolutní neznalostí základních principů jejich tvorby, existence a zejména ukončení, jo, protože může být opravdu nebezpečná. Protože jestliže znám formuly na stvoření a neznám formuly na ukončení, no tak to je opravdu hodně lehkomyslný pokus. Je až zarážející, jak si někteří lidé hrají s vytvářením těchto programů, těch parazitických kvazibytostí, aniž se vůbec zajímají o to, jak takovýto program funguje a jak je možné jej ukončit. Já na to musím upozorňovat, a protože
ty následky pak jsou opravdu někdy hodně těžké. Opět si tu dovolím podobenství s počítačovou technologií. Představte si, že se někde dočtete, či stáhnete program na vytváření počítačového programu a pak si takovýto program, o jehož funkci nic nevíte, nahráte do počítače, aniž víte, jak takovýto program vymazat. Program se začne chovat podle algoritmu, o kterém nic nevíte a který stvořil někdo jiný a možná k úplně jinému účelu. No a pak se mohou začít dít zajímavé věci. Netvrdím, že se nenajdou i takový odvážlivci, ale stále je potřeba mít na paměti, že v tomto počítačovém případě může jít jen o data, či v horším případě jen o počítač. Následky v reálném životě při vytvoření kvazibytosti mohou být mnohem horší a příkladů není úplně málo. A to se ještě možná dozvíme víceméně jen o těch případech, kdy to ještě docela dobře dopadlo. Ano. Názvy těchto kvazibytostí bývají různé, například démon, džin a podobně. Já se pamatuju právě s těma počítačema, že jsem měl ve firmě konstruktora a ten se jenom koukat, co se to tam děje na tý. On říkal, no já jsem si tohle chtěl vyzkoušet, ale nechtěl jsem si kazit počítač doma. Jo. Aby ho býval zabil teda. Dobrý. On si to potřeboval, chtěl si něco vyzkoušet, ale aby si neskazil doma počítač, tak to dělal v práci. Tak to zničil všem v práci, že? Samozřejmě mol. Výrazně odlišnou skupinou, ani ne tak svými projevy, ale záměrem při jejich tvorbě jsou kvazibytosti tvořené záměrně za nějakým účelem. Účely takovéto tvorby mohou být rozmanité a nemusí být vždy jen negativní, i když otázka pozitivity či negativity bude vždy otázkou úhlu pohledu. Většinou jsou však tyto bytosti programy tvořeny za účelem získání nějakého prospěchu, což bývá ještě ten lepší případ, protože jsou tvořeny i kvazibytosti za účelem, vědomým účelem působení utrpení druhé bytosti, či dokonce druhým bytostem, nebo ovládání. Jo. Ale samozřejmě vždycky je na to ještě potřeba se podívat i z toho pohledu, když to není tvořena jako černá magie, že chceme ubližovat, ale že pokud pro někoho stvoříme tuto kvazibytost, tento program, tak v každém případě, když to bude bez jeho souhlasu, což je téměř vždycky, tak je to omezování jeho svobodné vůle a tím pádem je to černá magie. A musíme počítat se zpětnými odrazy, které se při použití černé magie dějí. Bohužel nelze předpokládat, že takovéto bytosti jsou tvořeny jen nějakými zkušenými černými mági, ale jsou tvořeny i takzvaně normálními lidmi, pokud ovšem se dá za normálního považovat někdo, kdo se vědomě snaží působit utrpení druhým bytostem. Pravděpodobně lze mezi takovéto formy zařadit i takové fenomeny, jako je uhranutí, zakletí, prokletí a podobně. Je to, protože mnoho lidí si představuje tu černou magii jenom jak někde píchá špendlíky do nějakého pajduláka, jako vudu, a neuvědomuji si, když vysknou kletbu v té nenávisti, že s tím skutečně, že to prostě funguje, že tím ubližují. Jo. Že tím vytvoří tu parazitickou kvazibytost, která pak dlouhodobě jako působí. A dokonce, jak jsem o tom tady mluvil nedávno, jsou schopni to živit tou svojí nenávistí třeba 30 let. Jo. Prostě ta nenávist až za hrob setrvává a samozřejmě má to negativní důsledky pro toho, komu, na koho působí, ale na druhé straně se nemohou divit, že i z karmického hlediska se jim to v příštím životech vrací a mají potom životní obtíže různého druhu a samozřejmě protože si nepamatují a ani si toho nebyli plně vědomi, že takto působí, tak vlastně si říkají, za co, pane Bože, že jo? Protože se jim děje a oni netuší,
že oni působili utrpení ve svých minulých životem tou principem, tou černou magií. Většinou se jedná o projevy nenávisti a asi se dá těžko očekávat, že takovýto lidé mají otevřenou srdeční čakru. Dle mých informací jsou takové případy, kdy si lidé v minulých životech zahrávali s černou magií. A že mám pocit, že z těch případů, co mám, že se to v průběhu mnoha inkarnacích jako potkalo skoro každého. Spíše je otázka toho, že protože ono je to lákavý, jo, použím to mentálně, abych něco ovlivnil ve svůj prospěch a neuvědomuju si, že je to třeba černá magie, takže si to prostě, mám pocit, že jsme si to vyzkoušeli skoro všichni, jenom je tam pouze otázka, jak je to dlouho, kolik těch životů, před kolika životy to předcházelo, když jsme použili tu černou magii, jestli už jsme si to karmicky nějak vyrovnali, takže už to na nás tak nepůsobí. Ale ty, co vlastně to použili nedávno, tak si říkají, proč se mi tohle děje, dík já jsem takovej hodný člověk. No. Dle mých informací jsou takové případy, kdy si lidé v minulých životech zahrávali s černou magií a v tomto životě již nemají vědomosti ani zkušenosti tohoto typu, ale při svém nenávistném projevu vůči jiné bytosti se jim z podvědomí nebo z toho osobního morfogenického pole návyků vynoří nějaká formuloce, kterou ve své zášti pronesou a parazitická bytost je stvořena a začíná působit a to někdy i velmi nebezpečně. A tato akce nemusí být namířena vždy jen vůči člověku či lidem. Může se jednat i o to pověstné přání nebo to prokletí, ať sousedovi chcípne koza. Různá uhranutí a proklenutí nejsou jen podivnými lidovými báchorkami či pověstmi, ale skutečně mají svůj racionální podklad. Tyto méně vědomé útoky mohou být i velmi nebezpečné a za následek mívají i výrazné zhoršení zdravotního stavu, životní situace a může docházet až k ohrožení života. Já už jsem o tom tady mluvil několikrát, že mi pět lidí, přesně nepamatuju, kterým jsem rozptyloval tu parazitickou kvazibytost, řeklo, že jsou přesvědčení, že kdyby k tomu nedošlo, že umřeli. Prostě to bylo takové silné odčerpávání té životní energie, že ty lidi chřadli, až by uchřadli, když použiju teda výrazu z limonádového joa. Tak prostě je opouštěla energie a samozřejmě ono to říká, no tak nemají dostatek vitální energie, že jo. No ale tím se samozřejmě výrazným způsobem oslamuje jak jemně hmotný, tak hrubohmotný imunitní systém a ty lidi třeba umřou na zdánlivě banální nemoc, jo? Která jako je běžná, jako já nevím, chřipka, zápal plic, nebo taky mohou dostat třeba rakovinu, když prostě nedostatek té energie. Takže je to prostě dost nebezpečná věc. Ano. Informace o použitém vodu nejsou nijak výjimečné, i když jsou umístěvány do jiných lokalit, než je naše území. Dle mého nesprávně jsou jejich následky přičítány pouze víře postiženého v účinky vudu. Protože jsem přesvědčen, že při použití vudu je právě vytvořená kvazibytost, jejíž algoritmem je odsávání životní energie napadeného, což mívá za následek až smrt, která ještě dle zjištění lékařů nemá často žádné fyziologické příčiny, žádná zranění či nemoci. Je to jenom prostě jedna věc a to je absolutní nedostatek životní energie. A bez tý prostě žít nemůžeme. No. Ta prána je pro život potřebná, tak jako nemůžeme žít bez jídla a bez kyslíku, tak nemůžeme žít ani bez prány. Ano.
Méně je již uvažováno o tom, že něco obdobného se děje i v našich krajích. Příčiny zhoršeného stavu se dají najít, protože při dlouhodobém a někdy velmi intenzivním odsávání energie dochází právě k tomu prudkému oslabení imunitního systému, takže se pak tento útok projeví jako onemocnění nějakou chorobou či onemocnění nějakého orgánu. Útoky mohou být vedeny i přímo na konkrétní orgány či čakry, a tím i orgány v blízkosti těchto čaker. Například při útoku na nějakého sexuálního konkurenta mohou být vedeny na tu druhou čakru a na sexuální orgány. Považuji za povinnost upozornit, že zdaleka ne všechna onemocnění a oslabení imunitního systému jsou výsledkem nějakého energetického útoku, protože bych nerad vzbudil nějakou paniku v této oblasti. Jo. Je však nutné brát v úvahu i tuto možnost, zejména v případech, kdy lékařská věda nenalezá dlouhodobé žádné důvody pro onemocnění. Já teďko trochu předbíhám, protože to ještě budu probírat potom v některých z těch příštích pořadů, ale řeknu to už v tomto případě. Pokud máme nějaké podezření na nějaký útok, na nějaké tohle oslabení, udělejte si meditaci na čištění nehmotných parazitů, tu světelnou explozi a rozplynu toho přisedlíka. Tu parazitickou kvazibytost. Pokud ji nemáte a uděláte si explozi, nic se neděje. Vždycky je to, ono to není špatné vůbec se takhle tou explozí čistit. Dělá se to i v léčebné meditaci. Takže si myslím, že to je vůbec jako takový detox organismu, jak se to používá teď ten výraz. Takže si myslím, že to neškodí, ale pokud cítíte jako máte pocit, že opravdu nemáte dostatek energie a že je to způsobeno příčinami, které vlastně nejste schopen zjistit v nějakém zdravotním stavu nebo úrazu. Není problém si pustit tuto meditaci, udělat si ten, nebo když už to potom člověk zná, tak si udělat jenom ten výbuch. Je to taková prevence, která prostě ničím nemůže poškodit, ale může někdy hodně prospět. Ano. Takže to bych jako doporučil. Obávám se, že pokud v případě útoku parazitické kvazibytosti nedojde k jejímu odstranění nebo účinné ochraně proti takovémuto útoku, je těžké očekávat, že se zdravotní stav zlepší, či že se nebude nadále zhoršovat. Samozřejmě tam je, jak už jsem mluvil před chvílí o tom, že jsou lidi, které nenávidí 30 let. Takže potom, že se ono se vytvoří, ta parazitická kvazibytost, no ale neustále je obnovována, jo, tou nenávistí, která, říkám, těch případů mám víc, jo, je to neuvěřitelný, jak někdo může 30 let v sobě živit tu nenávist, ale s tou neutuchající intenzitou. Jo. Takže prostě ten parazit se stále jako posiluje nebo obnovuje, když by člověk udělal si třeba tu explozi, tak pokud ta nenávist stále trvá, tak se prostě vytvoří nová. Takže proti uvedeným útokům je vždy vhodné si dělat ochranné vajíčko. To jeho vytváření je v každé meditaci a mluvili jsme o tom už mnohokrát, takže doufám, že lze si to vajíčko stáhnout z těch v rubrice meditace ke stažení. A v případě déle trvajících útoků i parabolickou kostku, která útok odrazí zpět průvodci útoku. Já teďko to tady jako říkám, protože někdy chci předejít předběžným dotazům, ale budu se tomu věnovat vlastně až v tom pořadu, kdy se budu věnovat
těm procesům, jak tomu předcházet, jak se tomu bránit, jak to napravovat. Jo. Jenom mám tady ještě takovou poznámku, informace, kterou jsem dostal vlastně, já nevím, předevčírem nebo kdy, když se vlastně tvoří to ochranné vajíčko tím způsobem, jak já ho doporučuji, že se tvoří ty jednotlivé vrstvy, protože je mnoho způsobů, jak si mentálně udělat to vajíčko. Takže jenom jsem chtěl na podporu tohoto způsobu vytváření, dejme tomu třeba každodenního vytváření toho ochranného vajíčka, že tam je ještě jeden pozitivní vliv, že vlastně pokud si vytvoříme to ochranné vajíčko každý den, takže každý den pracujeme s tou konkrétní se všemi čakrami. To znamená, každý den si vlastně zprůtočňujeme ty čakry, to znamená, pracujeme každý den s každou čakrou, což má samozřejmě na ten čakerní systém a na zprůtočňování těch čaker pozitivní vliv. Takže i z tohle pohledu bych to doporučil. Tak já bych tě teď poprosil o písničku, protože mi dochází dech. Ne, to ne, ale chvilku bych si odčinil. Jasně, určitě. Dáme tam teda ještě jednu písničku. Míro, já tam dám Láska je chrám, ale dám to tam tentokrát od našeho kolegy, který se jmenuje... Když myslíš, že to musí být. Jestli nevadí teda. To mi se líbí, jak je to udělaný. Jo? Ta písnička je tvoje samozřejmě, ale on ji předělal a udělaný to je velmi, velmi pěkně. Takže já to já tam... jsem ješitný, mně se moje verze líbí víc. Jasně. Tvoje je to autorství, ano, takže to je bez diskuze. Dobrý, jedeme. A dám tam ještě jeden obrázek teda. Nejkrásnější ze všech květů, které
práv a ochrany náš štít. Snad ani nedá se víc tím. Já se ptám, zda může Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19 nebo nám zavolejte na Skype svcs@vysílání. Tak, obrázek, který tam byl teď, byl opravdu docela těžký a podle toho taktéž tady lidi napsali pouze dva a ještě tak nejistě. Ano, já to musím, můžu teda klidně říct v tomto případě. Byla tam napsaná voda. Voda, představte si to. I tak bylo to fakt těžké. Tak Míro, máme půl hodiny. Byl bych rád, kdyby třeba někdo přišel s nějakou otázkou nebo s něčím. Zatím tady nic nevidím. Ani nezavolal nikdo zatím, telefon mi snad funguje, musím se kouknout raději. Ano, telefon je v pořádku, tak volejte prosím. Protože, Míro, nebo tam ještě budeš mít na těch 30 minut nebo 25 minut? S Bídou, co? Já nevím, o čem mluvíš, já tam mám ještě na hodinu minimálně. Jo, no tak super, no tak jedem, tak jedem, v pořádku. Tak jedeme. To já vím, že to jako převisne do příštího pořadu, určitě ano, s tím jsem počítal. Ano, tak prosím. Pro přesnější rozpoznávání a pojmenování parazitů, kteří nejsou dušemi zemřelých lidí, používám název astrální parazit ve smyslu bytosti, která při pobytu v astrální realitě, to jest ve snu, odčerpává lidem energii jako svoji potravu. Já tam právě rozlišuju tu parazitická kvazibytost, která je v naší 3D realitě a astrální parazit, který se pohybuje v astrální realitě. K tomu vytváří ve snové realitě pro snícího člověka negativní situace, které probouzí člověku negativní emoce, jako je strach, úzkost, agrese a tyto energie pak odčerpává jako svou potravu. Oni, tyto bytosti, mají schopnost získat z našeho podvědomí ty situace, kterých my se bojíme a ty nám potom úmyslně vytváří. A taky to značně komplikuje život tím, že lidé vlastně se ráno probudí a mají méně energie, než když šli večer spát. Takže to jsou, já se píšou vždycky, já se probudím a jsem unavenější, než když jsem šel večer spát. Což je docela důležitá ta informace vědět, jak to vzniká, protože když nevím, jak to vzniká, tak se proti tomu nemůžu bránit a různé prášky na spaní a podobné věci, po případě alkohol, nejsou zdaleka vždy prostředkem, které by tomu mohly nějakým způsobem napomoct. Někdy to naopak mohou zhoršit, protože ten člověk, který si vezme třeba ty prášky na spaní, tak tvrdě usne, sice usne, ale je v takovém, jak bych, v tom snu je ještě daleko méně vědomější než za normální okolností a daleko snáze se straší. A pak nemá tu energii, která z něj čerpává. Ta název parazitická kvazibytost používám pro tu entitu kvazibytost, pro program uměle vytvořený nevědomky z nenávistí, kletby nebo vědomek poškození druhé bytosti. Já to potřebuji, jako chci to rozlišit, aby prostě mám tendenci vždycky ty pojmy definovat
aby bylo jasné, když se o něčem mluví, tak co se tím myslí. Na rozdíl od té první entity astrálního parazita, který má schopnost jednat svobodně, protože to jsou bytosti svobodné, to jsou skutečné bytosti, než to tady v této 3D realitě jsou to kvazibytosti, tak kvazibytost může jednat pouze v souladu s algoritmem svého programu a nemá svobodnou vůli. To je třeba jako si uvědomit. Jo. Zejména z pohledu potom práce s tím, protože už jsem to říkal tady mnohokrát, povídat si s parazitskou kvazibytostí asi jako povídat si s Windows. Jo. Je to velmi podobné. Přisedlé duše, neboli přisedlíci, jsou duše zemřelých, které po smrti těla neodešly či nebyly odvedeny do astrální reality, barda, do nebe. To záleží, jak tyto reality nazýváme. Prostě je to místo, kam duše, když jim odemře tělo, odejdou, kde přečkávají nebo pobývají, aby to nevypadalo jako, že přečkávají, kde pobývají do té doby, než se znova inkarnují, než se znova vtělí do nějakého toho dítěte nenarozeného. Orientačně se říká, že kolem, já nevím, toho třetího měsíce. Mm-hmm. Od přisedlíků je třeba rozlišovat duše zemřelých, které po smrti těla neodešly od astrální reality, ale nepřivtěly se do žádného těla a zůstávají v této realitě, i když mají pouze jim je hmotné astrální tělo a jejich možnost zasahování do naší reality či možnosti jejich ovlivňování této reality jsou omezené, ale nejsou nulové. Takové bytosti jsou nazývány ke svým projevům poltergeisty, lomozící duchové, ale já v souvislosti s přisedlíky jim říkám usedlíci, protože jsou na usedlosti a mohou napáchat pěkné škody a působit trpení lidem v místě jejich působiště a samozřejmě také odčerpávají energii. Myslím, že jejich existence, působení a zneškodňování v uvozovkách, protože bylo dostatečně spopularizována filmy či seriály. Zřejmě nejznámějším film je film Ghostbusters, Krotitelé duchů. I známá písnička Ghostbusters. Ano. Běžná realita však bude poněkud odlišná a ne tak dramatická, i když může být v některých případech i opravdu velmi nepříjemná. Potom trošku delším, ale nutném úvodu, protože to považuji za důležité jednotlivé ty kategorie rozlišovat, protože potom ten postup při práci s nimi je naprosto odlišný většinou. Pomiňme, že teda přisedlíci a usedlíci, ten postup je přibližně stejný, tak je to nutné to rozlišovat, protože to zamění potom vede. Mě to lidé píšou často, kdy prostě tu parazitickou kvazibytost nazývají přisedlíkem a obráceně a pak prostě vznikají až jako bych řekl logické nesmysly z toho. Takže se dostávám k tomu hlavnímu tématu, kterým jsou přisedlíci. Jedná se o duše, které po smrti těla neodešly do té astrální reality, barda, a zůstaly v naší 3D realitě a z mnoha různých důvodů se přivtělily do jiného těla, které však stále ještě má duši. Takže jsou tam potom ty duše dvě jako. Jsem si vědom toho, že tato formulace je silným zjednodušením a zkreslením, protože, jak už jsem mnohokrát zdůrazňoval, tvrzení, že tělo má duši, je opravdu hodně nepřesné, ale pro snažení pochopení je tato formulace nejvhodnější. Říkám, že to je nepřesné, protože si vzpomínám, jak nějaký posluchač volal do toho pořadu a furt říkal, tak kde tam je ten přisedlík v tom těle? Řekni mi, v kterém místě. Což je prostě, takhle se to prostě nedá formulovat. No. Mm-hmm. Těch důvodů, proč
duše neodešla nahoru je skutečně mnoho, ale je tu jeden fakt vztahující se specificky k České republice a částečně i slovenské, který ovlivňuje skutečnost, že u nás je těch přísedlíků opravdu poměrně hodně a nedá se vyloučit, že v nějaké statistice, už neumím si úplně představit, kdo a jak by se stavil, ale obávám se, že bychom možná obsadili první místo na světě. Ale tím důvodem je víra, samozřejmě někteří to označí za vědomost, jo, že neexistuje posmrtný život, což vzhledem k velkému počtu ateistů u nás je jev pochopitelný. Na druhé straně si myslím, že se to v posledních 5 letech a zejména v posledních 2 letech poměrně dost mění, i když těch zarytých materialistů a ateistů je pořád sta, myslím těch opravdu zarytých, až někdy fanatických, bohužel je pořád stále velmi dost. Ale tím nemyslím si, že ty různý ty sisyfáci a ty věci, že by vždycky byly tak zarytí, protože ty to dělají třeba z jiných důvodů. Mají třeba tu svoji zarytost dobře zaplacenou. Nespornou výhodou projevující se v menším množství přísedlíků bude víra v nějakou formu existence po smrti těla, zejména u forem náboženství či filozofických nauk založených na principu reinkarnace. Ty potom vědí, že by měli někam odejít, že by tady neměli setrvávat, protože vědí, že musí někde pobývat a pak zase se narodit. Samozřejmě tam, kde součástí vzdělání jsou knihy mrtvých, jako je egyptská, tibetská, je situace zcela odlišná. Tím nechci říct, že u těchto náboženství institut přisedlíků zcela neexistuje, to bych se divil. U monoteistických náboženství je rovněž víra v odchod do nebe či pekla, takže existuje tam povědomí o tom, že smrtí to zcela nekončí. A také se tam dělají třeba ty zádušní mše, které vlastně slouží k tomu, aby ta duše, když mu umře tělo, aby viděl, že aha, mám odejít nahoru, když ji absolvuje s ten obřad. Ale řešil jsem i případ, kdy křesťanka velmi ovlivněná a bohužel negativně pravděpodobně katolickým knězem se přivtělila do cizího těla, protože se bála, že vzhledem ke svému rozvernějšímu sexuálnímu životu přijde do pekla a moc se jí tam nechtěl, což se dá jako do značné míry pochopit. Mm-hmm. Těch případů, kdy se ty přísedlíci báli jít nahoru, nebo báli prostě někam, když se přijím otevře ten tunel, tak tam jít, protože se obávali, že prostě obzvlášť, když je tam ta černý tunel na konci nějaký světlo, tak jsou to pekelný ohně třeba, že jo? Tak se tam prostě bojí a brání se, aby tam neodešli. Důvodů pro to, že duše po smrti těla neodejde nahoru, je poměrně dost a některé příklady uvedu. Jedním z častějších důvodů je nedostatek poznání a víra v neexistenci posmrtného života a astrální reality. Argumenty při rozhovoru s přísedlíkem jsou asi tohoto typu. Žádné nebe, žádná astrální realita neexistuje, to jsou jen výmysly pánbíčkářů, takže není kam odcházet. Kde a v jaké formě se ta duše momentálně vyskytuje, neřeší, a to pravděpodobně zcela vědomně. Protože by jako ten rozpor mezi realitou a jejich představou o realitě je zřejmý, tak to prostě neřeší. Ostatně známe, že toto se děje i poměrně u lidí v běžném životě, že prostě některou skutečnost ty lidé nechtějí vědět, tak ji prostě vyloučí ze svého vědomí, abstrahují od ní
a tváří se, jako kdyby neexistovala, přestože všichni kolem vědí, že ta skutečnost taková existuje. Ale myslím, že s tím máme asi v nějaké formě zkušenost téměř všichni. Určitě. V této části se budu věnovat blíže tématu práce s přísedlíky. S výjimkou zjišťování existence přísedlíka je práce s poltergeisty velmi podobná s těmi, nebo toho usedlíka, velmi podobná s přísedlíky. Existence usedlíka či jeho projevy je většinou oznamována lidmi, kteří zaznamenali jejich projevy nebo trpícími jejich aktivitami, případně jejich blízkými, což se děje zejména v případě, kdy o existenci usedlíku ti, kteří jsou objektem jejich aktivit, neví nebo mě nevěří. Což je opět dost častý případ. Ale myslím si, že pokud to mám porovnat, samozřejmě asi nevedu statistiku, ale usedlíků v poměru, když řekneme duše, které po smrti neodešly, tvoří 100%, tak těch usedlíků je přibližně 5%. Jo. Tak je 5 ze stav. Víc to nebývá. Protože oni potřebují energii, takže většinou si přisednou k některému člověku. Ano. Na prvním místě při práci s přísedlíky je zjištění jejich přivtělení konkrétní bytosti. I domácí zvířata mohou mít přísedlíka, dokonce i stromy. To už jsem o tom mluvil tady, zjistil jsem to. Zvíře by nemělo mít lidského přísedlíka, naopak člověk by neměl mít zvířecího přísedlíka. A to z toho důvodu, že ta frekvence vibrací prostě není kompatibilní. Jo, to zvířecí tělo má nižší frekvenci vibrací než ta lidská duše a obráceně opět zase zvířecí duše má nižší frekvence vibrací, než má lidské tělo. To znamená, že takzvaně, zjednodušeně řečeno, se tam nedostane. Bez té fáze zjišťování, zda teda dotyční nebo dotyčná mají přísedlíka, nelze přistoupit k odeslání přísedlíka či přísedlíků, protože samozřejmě nejsou výjimečné případy, kdy obtíže člověka či jeho problémy, zejména ty, které působí ostatním lidem, ale nikdo neví, že se jedná o přísedlíka. Že působí problémy svým chováním, odebíráním energie a někdy ty projevy teda, protože ty přísedlíci přebírají vládu nad tělem a chovají se třeba zcela odlišně, někdy i velmi agresivně a hrubě, tak ty blízcí, na které to působí, ty prostě netuší, ty pokud nevědí vůbec, že existuje něco jako přísedlík, tak prostě si s tím neví rady. Jo, obzvlášť to bývá markantní v těch případech, kdy s tím člověkem nebo dítětem jsou dlouhou dobu třeba v jedné domácnosti a najednou, když se tam přivtělí ten, dejme tomu třeba ten agresivní přísedlík, tak to dítě se úplně změní, ale ještě ke všemu není, se změní, ale má výrazné výkyvy chování. Že? Mm. A teďko, pokud se nejedná o to, že to přijde v době puberty, kde se to dá ještě nějak pochopit, tak se prostě říká, co se to s tím dítětem stalo. Co se týká samozřejmě i dospělých. Najednou prostě ten člověk se změní, chová se vložně agresivně, hrubě. Jo? A pak se zase
když převezme původní duše, převezme vládu nad tělem, tak se za to omlouvá, chová se velmi mile a ty lidi jsou opravdu zmatený. A pokud nevědí o existenci přisedlíka, tak vůbec si to neumějí vysvětlit. Že jo? Hmm. Pak se to řeší tím návštěvou psychiatra, nějakými antidepresivy nebo nějakými utlumováky, které samozřejmě nic nevyřeší. Že jo? Hmm. A to je ten věčný problém. Že jo? Takže ta znalost toho, že existuje znalost, když to řeknu takhle vznosně, znalost přisedlíkologie může mít velký význam, protože můžeme jako přijít na to, že ta změna chování je vlivem toho přisedlíka, jak já tomu říkám, ten syndrom Jekyll a Hyde. Ano. A lze to potom odvedením toho přisedlíka relativně jednoduše vyřešit, což ta psychiatrie prostě řešit neumí. Jediná ta forma, už jsem o tom mluvil, když takového člověka teda nechají zavřít do blázince a ty elektrošoky a ty studené stříky mají takový vliv, že si ten přisedlí řekne, no tak tady to tady já být nemusím teda. A myslíš, že to jako duše, jaká si přisedlá, už taky cítí? Nebo to jenom fyzické tělo může cítit? Ne, ono to vnímá, že jo, ten přisedlí. Hmm. Tak si řekne, ne, tak tady je tady zavřený v blázinci a elektrošoky a vstřiky, tak to já si najdu jiný tělo, že jo. Jasně. Takže i v těchto případech to někdy jako třeba i může pomoct, ale samozřejmě nejde to řešení, protože přejde jinam a objeví se další přisedlí, když prostě ta energetická ochrana toho těla je slabá. Ale psychiatrická ta léčba, psychiatři se budou bít v prsa, jak jsou úspěšní, že, v té léčbě. Co? No, tak... Nevím, no. Já teda osobně myslím, že jeden takový případ jsem měl, kdy to vypadalo na to, že ten přísedlík po návštěvě po takto drastických procedurách jako opustil, ale bohužel přišel tam další přísedlík. Že jo? Jasně. Po určité době. No. Že tam bylo tak, že zaznamenali, že ten stav se toho člověka zlepšil, ale pak se zase následně zase zhoršil. Hmm. Nemáš tam náhodou otázku, jo? Nějakou? Nemám, no, zatím koukám, nic nevidím. Ne, ano, dobrý. Ani telefon. Ano. Pravděpodobnost existence přisedlíka vyplývá z následujících příznaků. Vysoký stupeň závislosti na alkoholu či jiných drogách, na sexu, na automatech a podobně. U těžce závislých je pravděpodobnost existence toho přisedlíka poměrně vysoká a vyléčení bez odvedení přisedlíka naopak velmi nepravděpodobné. Mm-hmm. Tam je to výrazný skutečně. Výrazné změny chování jakoby dvou různých osobností, dalo by se to nazvat syndrom Jekyll a Hyde. Nedostatek energie, výrazná únava až únavový syndrom, oslabení imunitního systému, různé nemoci, aniž by lékaři zjistili nějakou fyziologickou příčinu a dařilo se nemoc vyléčit, přičemž se nemusí jednat pouze o těžké nemoci, ale většinou jejich více. No. Nedostatek energie oslabuje imunitní systém, což může být příčina i příčina různých nemocí. A tak tím čtvrtým je časté depresivní stavy a časté kolísání nálad, což je taky do značné míry dáno tím, že tím odsáním té energie a nedostatkem té prány má za následek právě to, že ten dotyčný vlastně, jak nemá dostatek té energie,
tak s tím má problémy. Tak má ty problémy toho, protože když je odsávaná energie, tak to samozřejmě v první řadě má vliv na jako depresivní stavy a podobně. Ostatně všichni víme, když nemáme dostatek energie, jak to na nás působí. V konkrétním případě bývá i souběh těchto příznaků. Existence příznaků samozřejmě neznamená vždy existence příznak při sedlíka. Jo. Jenom bych na to rád upozornil, že to, že někdo cítí únavu, ještě samozřejmě nemusí mít při sedlíka. Jo. A taky se často stává, že tam může být při sedlík, ale ty základní problémy jsou dané něčím jiným. Jsou to karmické příčiny. To znamená, že ten, zejména to bývá u dětí, byť už jako i dospělých třeba, že si rodiče stěžují, že prostě se projevuje negativně v určité rodině, agresivně a podobně, ale protože to je osobní charakteristika té původní duše, tak odvedením přisedlíka se to prostě nemůže změnit. Jo? Může se zlepšit jedna věc a to je ta, že když ten přisedlík přestane odsávat tu energii, tak ten původní nositel, teda ten, tak přestože má negativní tu osobnostní charakteristiku, takže tím, že má více energie, tak ji neodebírá tolik z těch ostatních za použití různých jako agresivních metod, jako je křiku a pláče a podobně. Při zjišťování na dálku a případné odvedení toho přisedlíka je důležité jméno a příjmení potenciálního nositele a jeho fotka. Optimální je, pokud jsou zřetelně vidět oči, je vidět do očí. Aby bylo možné se napojit a samozřejmě uvedení příznaků, to znamená, jaké potíže se u nositele projevují, či jaké potíže působí svému okolí. Taky dostávám, podívejte se na mě, jestli nemám přisedlík. No. U té fotky hlavně z očí se dá často poznat, asi tak na 90%, zda se vyskytuje přisedlík nebo ne. Já vím, že na tom jednom semináři jsem řekl, že to ty lidé můžou vidět sami na sobě, tak si udělali selfiečka, teď říkali, no jo, já mám přisedlík. A měli? Měli. Ne, tam je zvláštní jedna věc. Když už člověk má trochu zkušenosti, ale u těch markantních případů nejsou potřeba žádné zkušenosti, tam prostě z každého oka kouká jako jiná osobnost. Ty lidi opravdu vypadají, jako kdyby šilhali. Opravdu to vypadá, že ten člověk šilhá. Jo? Ale přitom toho člověka znáš a víš, že nešilhá. Ale pak se udělá fotka a on vypadá opravdu, jako když šilhá. A co ten, který opravdu šilhá? Ten má určitě přisedlíka? Ne, to nemusí. Ne, ne to ne. Dobře. Ale je pravda, že z těch mnoha případů, kdy jsem si byl jist podle fotky, že ten člověk má přisedlíka a neměl ho, tak to byly asi 3. Jo. Vzhledem k tomu, že jsem dělal 2000 lidí, tak to opravdu není moc. A v obráceně tam, kde jsem byl jistý, že ho nemá a měl ho, taky těch případů bylo jako málo. Někdy si nejsem jistý, to potom je jednoduchý, že jo. Ale v těch případech, kdy jsem si z fotky byl jist a výsledek byl obrácený, to bylo opravdu zanedbatelné množství. A já si myslím, že spousta lidí by to skutečně poznala, jo. Protože někdy fakt to vypadá, že ten člověk šilhá a přitom ho ty blízcí ho znají a vědí, že nešilhá. Jo. Já mám kamaráda, s kterým hraju 30 let tenis a vím, že nešilhá. Když mi poslal fotku, tak to prostě vypadalo, jako když šilhá. Jo. A to jsem zažil víckrát. Jo. Jasně. Takže
Takže ta fotka je určitě vhodná, aby bylo vidět dobře do očí. Už jsem si taky tady z toho dělal legraci, že mi poslali fotku někde u lesa na koni a má černý brejle. Já jsem a helmu na hlavě, na motorce. Helmu na hlavě. No, tak ta helma tak nemá, ale... Jasně. Takže se to z toho dá docela poznat, jo. Podle příznaku, takže určitě dobré i v krátkosti, jo, protože to jsou litanie někdy, co dostávám. To jsou třeba 3 A4, jo. Takže je v krátkosti sdělit ty potíže, protože podle příznaku či působených potíží je možné i potom s tím přisedlíkem lépe komunikovat. Mm-hmm. Tak. Tak. A vypadá to, že končíme, že tady máme, ano? Že tady máme konec dnešního pořadu. Pardon. A já se s tobou teda Míro loučím, protože tady takže bude... Takže pokračování bude příště. Pokračování příště, ano. Přisedlí kolegy, no. Tak já se tak loučím, nashledanou, dobrou noc. Nashledanou, dobrou noc a se mnou, pokud mě chcete ještě slyšet, já tady musím se taky pustit na obrazovku, protože to nejako dlouho nebyl. Já jsem se tady všude vypnul, no to je krásný. Tak moment, tak. Pokud mě chcete slyšet a vidět, tak zítra od 21 hodin v pořadu Zkumavka. A jak vždy říkám, ale nejen já vysílám na svobodném vysílači. Zdaleka nejen já. Je tu mnoho ostatních výborných studií, kteří vysílají tak též. Jedno z nich teď bude následovat. Studio Midgard. Mějte se hezky. Já se s vámi ještě doloučím a zítra zase se mnou případně od 21 hodin. Já. Thank you.